Dneska se podíváme na to, jestli je dobrý nápad, abychom měli katastr na blockchainu. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, sem tam se mi stane při nějakých osobních setkáních na přednáškách a konferencích, že mi někdo vytkne, že ten můj maximalistický bitcoinový postoj je ke škodě. Že blockchain je revoluční technologie, která by se měla nasadit naprosto všude a že to tedy není něco, co má sloužit výhradně bitcoinu. Měli bychom tak mít na blockchainu katastr nemovitostí, registr vozidel, zdravotnické karty, žákovské knížky a pravděpodobně třeba i, mapu veřejných záchodků. A všechno by to pak mělo fungovat mnohem líp, než jak to funguje dneska. No, a já si to úplně nemyslím a na to, proč jsou podobné nápady podle mě totální kravina, se dneska podíváme právě v tomto videu. Abych to nějak uvedl, podle mě existují dva hlavní důvody, proč se někdo snaží ostatní přesvědčit o tom, že cokoliv je na blockchainu, tak funguje mnohem líp než bez něj. Tím prvním je fakt, že podobný propagátor je někdo, kdo této technologii moc nerozumí a pouze si myslí, že tomu rozumí. Přijde mu totiž strašně cool mít všechno decentralizovaný a vidí v tom ohromný potenciál. Většinou ho poznáte tak, že používá různé buzzwordy jako DeFi, NFT, Smart City, tokenizace a tak dále. A většinou ani pořádně netuší, co to je a jak to funguje. Prostě si neudělal důkladnou due diligence. Ale to nevadí, hlavně, že to bude cool a revoluční. A naopak je tady druhá skupina, která těmto technologiím rozumí docela dobře a jen využívá toho, že ostatní ne. Proč například nejít do velké automobilky a netvrdit těm manažerům tam, že blockchain je budoucnost a pokud chtějí udržet krok s konkurencí, měli by mít, například technický průkazy na blockchainu, zároveň by si samozřejmě měli pospíšit a ihned koupit nějaký pozemek v metaverzu, kde si vybudují svoje virtuální prodejny nebo můžou celý svůj vlastní metasvět rovnou vytvořit. Byla by totiž strašná škoda takhle přijít o potenciální zákazníky, že jo? A to, že se v metaverzu pohybuje v součtu tak 10 lidí, z čehož polovina jsou vývojáři, to už je jenom detail. Tihle obchodníci s deštěm využívají situace a pokud jsou úspěšní, tak získají na podobný nesmysl zakázku v řádech milionů korun nebo i dolarů. A když vysoce postavení kravaťáci po několika měsících či letech zjistí, že to nemá žádný reálný využití a spálili na tom ohromné množství peněz, tak už jsou zase o dům dál, kde opět vysvětlují ohromný přínos blockchainu. Těch firem, který se bezhlavě vrhli do nějaké nové a revoluční technologie a nalili do ní spousty peněz bez jakéhokoliv výsledku, je nespočet. Ze všech možných příkladů využití blockchainu jsem si pro tohle video vybral katastr nemovitostí. A proč? Proč zrovna katastr? No protože to je jedna z oblastí, která zaznívá v mediálním prostoru velmi často. V budoucnosti prý budeme mít jednotlivé nemovitosti uložené na blockchainu a díky tomu bude všechno lepší a efektivnější. No nevím, ale pojďme se na to podívat trošku víc do detailu. Nejprve začneme katastrem. Katastr nemovitostí je databáze, ve které jsou uloženy informace o jednotlivých nemovitostech, jejich popis, polohový určení, seznam vlastníků a podobně. Nesou tato data uložená v centralizované databázi, spravovaný příslušným úřadem. Tato databáze by se měla vzhledem k tomu, jak citlivá a důležitá data obsahuje, nacházet redundantně ve více lokalitách a být ve vysoké dostupnosti. Dále by měla být pravidelně auditovaná a zálohovaná. Alespoň v to doufám, i když úroveň státního IT známe všichni, ale to už odbočuju. This would actually require government that can do IT. No a tuto databázi bychom tedy nyní údajně měli chtít nahradit blockchainem. No a cože je to tedy ten zázračný blockchain? Jedná se o decentralizovanou databázi, která existovala mnohem dřív, než vznikl samotný Bitcoin. Sama o sobě je vcelku neefektivní a její hlavní předností je fakt, že je vhodná pro decentralizované systémy, u kterých chceme zaručit, že bude velmi obtížný, nebo až nereálný, upravovat minulost a zároveň se celá síť zhodne na jednom identickém stavu. Říkáte si, proč neefektivní?
Blockchain, jak již název napovídá, si můžete představit jako klasický řetěz. Ten se skládá z jednotlivých železných ok, které jsou navzájem spojeny. Blockchain je tomu velmi podobný, jenom se skládá z takzvaných bloků. Tyto bloky obsahují určitý data, nejčastěji transakce, ale vlastně to může být cokoliv jiného. Pokud budeme chtít například zjistit, kolik bitcoinů se nachází na dané adrese, musíme lineárně procházet jeden blok po druhým, transakci po transakci a počítat, kolik bitcoinů na danou adresu přišlo a kolik odešlo. Stejně jako kdyby vám někdo dal za úkol zjistit, jestli je na daném řetězu vyrytý vaše jméno, tak byste museli jít oko po oku a důkladně je prohledávat. A tady na tomto příkladu vidíte, že blockchain jako takovej není žádná magická databáze s nadpřirozenou schopností. V dnešní době vaše peněženka nebo třeba nějaký blockchain explorer nepočítá zůstatek na zadané adrese takto tupě, ale máme na to většinou nějakou databázi bokem, kde jsou tyhle hodnoty již dopředu předpočítany. Takže zjistit zůstatek je dneska v celku rychlý. Ale to už je něco mimo blockchain. Samotná struktura opravdu není nijak revoluční, jak se často uvádí. Pouze má takové vlastnosti, které ji činí vhodnou pro určitý specifický případy užití, například Bitcoin. V mém případě to už nějakou delší dobu, co jsem ze školy, ale ti z vás, kteří si alespoň trošku přičuchli k nějakému programování, zajisté znají strukturu zvanou lineární seznam, někdy též spojový seznam. Zde jsou totiž jednotlivé datové položky provázány pomocí tzv. Ukazatelů. Nechci chodit příliš do detailů, takže zde pouze zmíním, že základní vlastností lineárního seznamu je fakt, že lze vložit určitý data doprostřed této struktury, jako byste mohli ten řetěz rozpojit a jedno oko přidat. A blockchain se této struktuře velmi podobá, jen s tím rozdílem, že přesně tohle on vlastně neumí. Jednotlivé bloky nejsou spojeny ukazateli, ale výstupem hashovací funkce, hlavičky předchozího bloku. To nám zajišťuje nezměnitelnost minulosti. Pokud je systém využívající blockchain navržený správně, nelze jednotlivé bloky upravit ani mezi ně vložit nové informace. Museli by se přepočítat veškerý následující hashe, což je většinou extrémně náročný. Takže náš blockchain je vlastně řetěz, který nelze rozpojit ani nelze jednotlivý oka upravovat. Samotný blockchain bez decentralizace nedává žádný smysl. Jedná se pak pouze o velmi neefektivní strukturu, jak jsme si ukázali na předchozím příkladě, kterou je vhodnější nahradit klasickou centralizovanou databází. Tahle databáze bude jednodušší na provoz a i mnohem efektivnější. Dobře, budeme tedy mít decentralizovaný blockchain obsahující data z katastru nemovitostí. No jo, počkat, ale kdo ho bude provozovat? Kolik lidí poběží hned po oznámení této novinky do Alzy pro novej několika terabajtový SSD disk, aby si na něj mohl ukládat záznamy z katastru? Nevím jak vy, ale mě představa provozování full nodu s katastrem nijak neláká. A nebo to budou provozovat pouze úřady a samotná decentralizace bude jen na papíře, jak je poslední dobou docela dobrým zvykem, to pak opět můžeme nahradit jednou centralizovanou databází. A kdo vůbec bude mít pravomoc se do sítě připojit? Jako kdokoliv? Kdo zajistí, že si jeden člověk nezaloží více identit? Kdo bude mít právo sestavovat nové bloky? Jak se zajistí konsenzus? Otázek bychom měli mnoho, a tak si je pojďme postupně projít. What do you want to be when you grow up? What's the right tip? Have you called a plumber to your home lately? How superstitious are you? How much money would it take to make you spend a night in a cemetery? Osobně si dokážu představit, že se každých pár minut nebo vteřin vytvoří nový blok, jenž bude obsahovat jednotlivý zápisy do katastru. A aby byl systém opravdu decentralizovaný, měla by se tato síť skládat z většího množství uzlů. To znamená, že se nový zápis do katastru bude muset šířit touto sítí, aby se dostal ke všem členům. Zde máme ale první problém. Jak já, jakožto člen sítě, zjistím, zda je zápis platnej? Jak mám ověřit, jestli je smlouva Franty Vomáčky o koupi pozemku někde v Horní Dolní platná? Jak mám vědět, jestli nějaký Franta vůbec existuje a všechny náležitosti jsou v kupní smlouvě správné? Narážím zde na takzvaný Oracle problém, tedy přenesení dat z reálného světa, například samotné existence parcely, do toho virtuálního.
Tento problém je extrémně těžký vyřešit. Nebo takhle, on se dá velmi špatně řešit pro specifické případy, ale obecně řešitelný zřejmě vůbec není. No a v případě katastru bychom buď nijak nemohli zajistit pravost dat a sítí by se šířily i úplný blbosti, a nebo by ověřování bylo omezeno na určitou malou skupinu uzlů, pravděpodobně úřady, čím se ale popírá smysl decentralizace. Jste prostě zpátky u toho, že zápis do databáze schvaluje úředník, který je schopen ověřit stav reálného světa. U Bitcoinu a jiných kryptoměn lze naopak pravost transakce ověřit vcelku jednoduše. Sedí digitální podpis, má transakce správný formát, je na dané adrese dostatek Bitcoinů, nebyly Bitcoiny již v minulosti utraceny a podobně. Bitcoin se totiž neptá na stav fyzického světa, toho vůbec nezajímá. Všechny informace, které potřebuje, jsou na jeho vlastním blockchainu. Ale zpátky na náš katastr. Co se stavování bloku? Tady je ten problém ještě znatelnější. Jak mám vědět, který zápisy zahrnout do nového bloku a který vyřadit, protože nejsou pravdivý? Co mi zabrání v tom si do bloku zařadit naprosto vymýšlený zápisy, jen abych škodil? A nebo začnu generovat bloky s naprosto náhodnýma datama, jen tak spamovat, protože můžu. Odpovědí na to jsou algoritmy konsenzu, proof of work, proof of stake a případně další. Uživatel je u nich totiž motivován uzavírat korektní bloky, které obsahují pouze správné informace, v našem případě zápisy do katastru. Za tuto činnost je na oplátku finančně odměněn a naopak mu hrozí určitá finanční ztráta, pokud by se rozhodl nějakým způsobem škodit. Blockchain bez algoritmu konsenzu nemá naprosto žádný smysl, není to nic revolučního. Takže co teď? Řekněme, že to budeme zabezpečovat pomocí proof of work. Kolik lidí bude kvůli katastru dobrovolně pálit ohromné množství dneska drahé energie? Jak často asi uslyšíte věty typu, no, sice jsem si musel koupit drahý katastr ASIC miner, a měsíčně zaplatím desítky tisíc za elektřinu, ale na oplátku máme velmi moderní a pokrokový katastr. Ne, tohle je samozřejmě úplná blbost, protože my potřebujeme totiž v tom systému mít nějakou incentivu, obvykle finanční odměnu. Bez ní se do těžby totiž nikdo nezapojí a celý tento koncept opět nedává žádný smysl. Podobné by to bylo, kdybychom využili například konsenzu proof of stake. Uživatelé by museli něco uzamykat neboli stakeovat. A pokud budou tvořit platné bloky, budou toho mít více. Naopak, pokud budou škodit, přijdou o to. Dobře, ale to tedy vede k jedné věci. Vytvoříme tedy nový a revoluční katastr coin. No jo, ale kdo bude tenhle shitcoin vydávat? Jakou bude mít monetární politiku? Bude jeho využitelnost k něčemu jinému než pro spekulaci na cenu? Pokud nebude mít žádnou hodnotu, nebo například velmi malou, systém jako celek nebude fungovat, budou totiž chybět ony incentivy. Lidem nebude vadit ztráta uzamknutých mincí u proof of stake, ani tento shitcoin pro nikoho nebude dostatečná odměna u proof of work. Tento token totiž musí mít nějakou hodnotu. Kdo a jak mu ji ale zajistí? Kdo a proč by si ho pro boha kupoval? Jaká bude využitelnost tohoto tokenu mimo tento systém? Kurva doktore, jsi tak blbý, nebo mi to nechce říct? Ulehčím vám toto složité přemýšlení. Žádná využitelnost samozřejmě není. Maximálně si tak jako zaspekulovat na to, že do systému naskočím jako první a potom tento bezvýznamný, bezcenný token hodím na hlavu těm, co přijdou po mně. Co tedy říct na závěr? Blockchain je zajímavá technologie, ale sama o sobě není nijak extra revoluční. Dává smysl pouze v omezených případech, kdy je opravdu za prvé potřeba decentralizace, za druhé je do systému správně začleněn ideální mechanismus konsenzu a za třetí existují v něm dlouhodobě udržitelné finanční incentivy pro jednotlivé členy. Z tohoto důvodu se blockchain uchytil jako technologie primárně v oblasti decentralizovaných peněz. Sice se o využití na jiných místech neustále mluví, ale reálné využití, když nebudu počítat nějaký tradování obrázku opět, tady zatím prostě moc není. Určitě by některé problémy, které jsem v tomhle videu popsal, šly částečně vyřešit, jako já netvrdím, že ne, ale opravdu by to pak dávalo smysl. Byl by systém rychlejší, spolehlivější nebo bezpečnější, a nebo by tomu bylo spíš naopak. Jinými slovy, jaký by to mělo přínos? Na celou věc se můžeme koukat i tak, že by se nestavil tady vlastní blockchain, ale využilo by se nějaké hotové řešení, napadá mě třeba Ethereum, kde by vlastnictví pozemku bylo spárováno s vlastnictvím NFT tokenu. Kde je ale ta výhoda? Jak do toho smart kontraktu napojím reálný svět? Co když bude ve smlouvě chyba a bude nutný převod odvolat?
Jak ten smart kontrakt ověří správnou výměru parcely? Co když soudce rozhodne o určité změně v zápisu? Máme zde tak silný napojení na reálný svět, že tuhle problematiku kvůli Oracle problému prostě nelze řešit čistě digitálně. Jediný smysluplný využití vidím u nějakých finančních operací, možná v rámci převodu nemovitosti. Dokážu si představit určitý smart kontrakt nebo nějakou multisig transakci, která urychlí samotný prodej po finanční stránce nebo ho učiní bezpečnější, nevím, no. Kdo má dneska reálný problém s tím, že je katastr centralizovaný? Jasně, chápu, převody by mohly být například rychlejší a jednodušší, to já nepopírám. To nám vyřeší ale spíš digitalizace státní správy než samotný blockchain jako nějaký zázračný řešení. Jiný je to u peněz. Tam nám centralizované řízení úzkou skupinou lidí jednoznačně škodí a proto vznikl Bitcoin. To je totiž oblast, kde decentralizace opravdu dává smysl. Necpíme ale blockchain všude jen kvůli tomu, že je to cool a in. V plno případech jsou totiž centralizované řešení mnohem efektivnější a hlavně smysluplnější. Díky za sledování, mějte se hezky, pamatujte si, že blockchain možná není řešení úplně na každý problém a že peníze nejsou všechno. Čau. We'll be right back.